půldenní pauze, zase pokračujeme dál. O kousek, dneska to máme 30 km. Budeme na předměstí Santanderu, budeme na Někuka přes záliv. Dneska grilování na šafránu a rachmině, tady je to krásně do zlatova. Je upečeno rybičky, budou s bramburkama, maštěným máslem, citronek nezbytnej, salátek, čajík. Takže dobrou chuť. Ahoj, dobrou chuť. Asi už vidíme Santander. Pedreňa. Tak jsme zaparkovaný na dnešní noc. Budeš mi dělat křesílku a už se opaluje. No a já půjdu tam někam nahodit. Rybice jsme měli, jsme spapali. Tak nachytáme zase nějaký nový.